Orli mořští začínají hnízdit už v lednu. K hnízdění vyhledávají větší a starší lesní komplexy, často v blízkosti vodních nádrží. Ke stavbě hnízda si většinou vybírají silné stromy. Hnízdo totiž měří v průměru 100 až 160 cm a váží i několik set kilogramů. Stejné hnízdo orly využívají i několik let po sobě, nebo ho nepravidelně střídají s jiným. Mívají obvykle dvě mláďata. V letech s dostatkem potravy vyvedou většinou obě. V letech, kdy je potravy málo, přežije jen jedno z nich, to větší. Dravci obecně zasedají na vejce už při snesení prvního. Rozdíl v době líhnutí u obou mláďat je pak důvodem, proč je jedno z mláďat velké a druhé malé. Pohlavní dospělosti orli mořští dosahují v 5 až 6 letech. Mladí orly se kroužkují v květnu, při kroužkování se chovají klidně a málo kdy jsou útoční. Vylézt na orlí hnízdo ale dokáže jen zkušený stromolezec. Mláďata se kroužkují ideálně přímo na hnízdě, výjimečně jsou spuštěna v pytli dolů, kroužkována na zemi a pak vrácena zpět na hnízdo. Vše probíhá v co nejkratším čase, aby nedocházelo k významnému rušení. Od 70. let 20. století se začaly orly v Evropě kroužkovat speciálními barevnými odečítacími kroužky. Na rozdíl od klasických hliníkových kroužků je úspěšnost odečítání barevných kroužků podstatně vyšší. Od roku 2012 poznáte kroužkovance z České republiky podle kombinace černého kroužku s písmenem Z na levé noze a zelenočerného kroužku na pravé noze. Letošní rok se Pepíkovi podařilo okroužkovat celkem 10 mláďat orlů mořských v 6 hnízdech.